Přednášíte? V kanceláři, na pódiu, v osobním životě? Bojíte se toho, jak na vás lidi koukají? Bojíte se toho, že budete mít totální okno, nebudete umět naformulovat myšlenku, kterou jste měli rozmyšlenou? Tohle všechno se dá naučit. A za mě je to ta nejjednodušší část. Většina lidí, kteří chodí ke mně na workshopy na téma inspirativní prezentování, přichází s tím, že by se chtěli naučit, jak prezentovat. Řeší prezentační dovednosti jako takové. Řeší to, jak stát, jak nestát, kde mít ruce, kde nemít ruce, jak ukazovat nebo neukazovat. Ale o tom prezentování není. Není to jenom o tom, jak, ale je to taky o tom, proč sdělujeme to, co sdělujeme. Jaká je hlavní myšlenka, jaký je leitmotiv, jaké je téma. Co bych chtěla, aby si moje publikum odnášel? Co bych chtěla, aby moje publikum potom dělalo? Ve chvíli, kdy víte, že máte opravdu jenom 20 vteřin na to, abyste zaujali svoje publikum, abyste přehodili hlavní myšlenku na publikum tak, abyste ho zaujali, tak je to zodpovědnost. A snažíte se formulovat tu myšlenku tak, aby byla co nejpochopitelnější. A tohle všechno já bych vás ráda naučila. Zaujmout publikum tak, aby vás chtělo poslouchat, naformulovat myšlenku tak, aby byla pochopitelná, zjistit to proč a neřešit jenom to jak a co, ale spíš řešit ten leitmotiv a tu hlavní myšlenku jako takovou. Protože když nemáte myšlenku, tak vlastně ve finále nemáte co prezentovat. Moje jméno je Denisa Dědičová, já pro Growjob Institut přednáším téma inspirativní prezentování. Prezentováním a přednášením jako takovým se živím 9 let a hrozně mě to baví. A budu moc ráda, když tohle nadšení přehodím na workshopech i na vás a přednášení se stane taky vaší zábavou. Budu se na vás moc těšit. Mějte se hezky.